náročnější, protože mám to trošku ten obraz větší, musíme to takhle odbuté a těch obrázků moc nemám, ale jsou to jenom tak, abych, když něco povídám, tak já nemám ty schopnosti takhle těma rukama, co mám chci říct, tak je lepší, že vám to tady ukážu na tom stroji. Takhle jsem mám tady dva dny, já bych se měl se ještě představit, že někteří možná neznají, jmenuji se František Antoš a pocházím z oblasti Jihlavy, Vysočiny. A předem říkám, že nejsem žádný dějepisec, historik, protože jsem měl z dějepisu vždycky trojku, čtyřku, mě to nabavilo a pamatovat si ty roky a to bylo strašné. Takže trošku vám řeknu, jak jsem se k tomuhle dostal. Protože mě zajímal rodokmen naší rodiny, já jsem neznal ani svýho praděda, nevěděl jsem, kdo to je. Takže jsem se začal zabývat a přestože jsem odborník, tak jsem se dostal do roku 1650 a zjistil jsem, že devět dědů se jmenovali taky Františko, protože já jsem měl tu povinnost jako František ten rod jakoby a největší radost jsem měl, když jako jsem zjišťoval, že to byl nějaký domkář a zemědělský dělník a lesní dělník. A to, tak jedna z rodin bydlela v Detenicích a tři moje jako vyprát sestry mý rodiny dělali na Detenickým zámku, takhle jde na sláva. To tam znáte, tu staročeskou hospodu, to je úžasný. No a to ještě nebylo ono, to jako sice dělali na zámku, byla dobrá práce, ale co mě fascinovalo, když jsem zjistil, že jeden František z Prozmíl do Roteu Dupo jde longeval, říkám, je tam odrábujem, je to dobrý, a už tě to dále zajímá. Ale dostávám se teďka pod rok 1650, protože jsem zjistil, že je zdroj, který se jmenuje Berní Rula. A to je soupis všech podaných kvůli tomu, aby mohli vybírat daně. To bylo tenkrát nařízení církví. Takže tam jsou sepsaný všechny lidi a já vím, že Morozinové někdy z oblasti Vrchlabska neboli pod Krkonoší sebrali pár podaných a nastěhovali je do toho místa, kde já jsem skončil a tam jsou dvě rodiny Antošů a tvrdí, že nejsou příbuzní. Já věřím, jak se dostanu do místa tý vesnice, odkud je vytáhli, že určitě nějaký spojení tam bylo. Ale to je jen tak jako na okraji, jak jsem se k tomu dostal. No a v podstatě, protože se zabývám taky už pár let ezoterikou, protože jsme začínali z rejky, někdy 17 let, kdy dělám už dlouho jogu a tyhle si všechny ty ezoterické věci, které si podali, a jak člověk tak začne uzrávat a chce jít někam nahoru, vejš a postavit se a vejt, já nevím, jaký schopnosti mít a napojit se na to, a tak najednou člověk zjistí, že tam něco chybí. A to, co mě chybí, je to, že my nemáme kořeny. Nikdo z vás neví, neučil se ve škole, co ty symboly byly, co to bylo za řík. My jsme skončili pravodcem Čechem a já vám hned dokážu, že to nebyl Čech. Zajímavý knihák. A ten pravotec Čech totiž byl Chorvat, který tam zmrzačil nebo zabil nějakýho pána. Byl taky vysoce poslavený, ale protože měl být souzený, tak se bral trupu svých věrných kamarádů a nasměroval jeho do Čech, že tam jsou ještě volný místa, že měl snaží, tam to necítíme, ale tady už ty civilizace byly, tady bylo spousta lidí, je fakt, že Česká republika řekně byla hodně lesnatá a byly sem tam nějaký paseky, kde byly prostě ty kmeny, ty tam žili a měli důvod se stěhovat do další vesnice, byla třeba 30 km daleko, takže to byly takové ty osady různých kmenů a různých Slovanů, takže dneska, jestli říkáme, že tady byly Keltové, všechno, když se podíváme do ty knihy Mauro Orvinyho, tak vlastně ty Slovani tam mají několik set různých kmenů, včetně Vandalů a Antusů a já nevím co, a všechno je to promíchané s těma Rusama. A v podstatě i Germáni, kteří se dneska hledají, že jsou prostě čistá rasa, tak v podstatě i geneticky se dokázalo, že mají slovanské kořeny a je to jeden z bojovných kmenů, který se kdysi při tom přesídlování rozdělil, protože nevím, jestli víte o tom, proč k tomu přesídlování došlo. Nevíte. Byla podle určitých zpráv a lidí, kteří se dokázali napojit na Akášku kroniku, zjistili, že Atlantida tady byla nejméně třikrát za sebou, jakože by vyspěla civilizace, začaly prostě vrhnout, jak by dneska, zbraně.
a vlastně tou technikou to zničili. Takže vlastně čím hloub se dostáváme, že jsou tady věci, které do dneška nechápeme, včetně pyramidky, na které si můžeme žánovat. A víme, že do dneška nemáme technologie, které jsme schopni zpracovat, aby ten šutr tam seděl tak, že tam nestačím ani párátko do toho. To prostě dneska nedokážeme. A nedobeme si vysvětlit vůbec, jak to dávali na sebe, jakou technikou, protože dneska ani ty nejtěžší zadání by to nezvládli. Čili to jsou jasný důkazy, že ty civilizace tady byly moudřejší. A zajímavá věc, kterou zase dokladuje tenhle ten kalendář, že dřív kolem Země obíhaly dva měsíce. A ten jeden byl údajně z jedné Atlantidy se střelem, nebo rozstřelem úplně na kusy. A nějaký úlomky padly do Ruska, kde do dneška prostě jsou krátery, jakoby po atomovým výbuchu, že to prostě nese tyhle ty vrstvy. Takže ta technika už před lety tam byla. A to dokazuje taky to, že prostě mít tenhle druhý měsíc, který máme, kterým říkáme Luna, tak ten má vlastně jakoby 12 měsíců a odpovídá to těm cyklům, podle toho funguje dnešní kalendář. Když to ten starý měsíc již měl jenom 9. Jo, to je na tom strašně zajímavý. A ten kalendář, když se tady podíváte, je rok 7525 a já jsem tady špendlíčkem udělal dnešní den. Když budete mít pak zájem, tak si to přečtěte, můžete se podívat, jak se ten jmenoval po slovansky, to si tady můžeme o tom povídat, jak to je. A tenhle kalendář je jednoznačným důkazem toho, že já vám tady ukážu pak nějaký obrázky, to tady naťukáme, že tady přišli takovýhle soudruzi, kdysi, vy nás poznáváte, oslavuje mě církev z toho dělá úžasné svátky, jak oni nás sundali ze stromu nevědoucí, hloupí, bez knih, a přinesli nám písmo, aby jsme nebyli hloupí. A přitom ten zákon s judným lidem, jestli na to vidíte, to je první zákonník, který oni vydali. Jako když to tady začali chřtít, když to začali násilně potlačovat, a já vám to přečtu, já si na to vezmu brýle, aby přesně ten text odpovídal, co byl první zákon. Před každým zákonníkem je třeba se zmínit o boží pravdě. Proto svatý Konstantin v prvním zákoně napsal a řekl toto. Každá vesnice, v níž se konají oběti nebo přísahy pohánské, a tě předáma božímu chrámu se vším majetkem, který patří pánům této vesnici. Ti, kteří konají obětiny a přísahy, jsou prodáni s veškerým majetkem a získaný výnos, ať se rozdá chudým a cílům. Co na to říkáte? To je dobrý zákon, že jo? A to je vlastně první krok, který nastartoval likvidaci slovanských záležitostí. Protože vám můžu ukázat tady jednu z nejstarších knih, která se podařila přeložit na Slovensku, teďka nedávno vyšla. Jmenuje se to Království Slovanů. Napsal to Mauro Orbini v roce 1602. Napsal to v italštině a byl to kněz z Dubrovníku. Podotýkám křesťanský nebo katolický kněz. Ale na úvodu knihy píše, já jsem sice kněz, ale budu psát ty události, jak jsem je viděl, jak jsem je slyšel a jak jsem je opsal z knih. V této knize je 16 stránek listů v obou stranách, uvedených autorů, z kterých on čerpal. Kolik si myslíte, že z těch autorů je dneska známých? Pouze dva. Ty ostatní, jako ti knihy nebyly, nikdy se napsali a ty knihy nebyly, protože nebylo písmo. Chápete to, co tohle to dokazuje? Tohle je jedna z mála knih, která je hodně stará, a protože to byl křesťanský kněz a vědecký, je podložený to, co on tam napsal, že opravdu ty zdroje kdysi byly a fungovaly, takže všechno, co je tady, je pravda. Tady právě popisuje toho Čecha, který byl Chorvat a musel z toho Chorvatska utíct, aby nebyl zavřený. To jsou zajímavosti. A hlavní důkaz je teda to množství autorů, který někde dneska neznáte, znamená, že ty knihy se podařilo všechny spálit, kromě kopií, které si myslím, že leží ve vatikánském archivu. A ten, až se jednou odevře, tak se možná dozvíme tu pravdu, jak to s těma Slovanama bylo. Co by mě právě zajímalo, jsme se tady bavili o regresních metodách, prostě ponořit se do tohoto období a projít si to, vidět to vlastníma očima,
a mi o tom člověk odpovídá, protože hodně věcí z této knihy a z různých knih, které mám trošku víc, tak v podstatě můžeme dedukovat, jak to asi bylo. Přes srdíčko si to přefiltrujeme a stotožníme se s tím, protože v této knize to sedí všechno, ale mám tady knihy trošku jiné. Je to zatím jedna kniha, už vyšla i druhá, to jsou takzvané Védy slovanské, kde je popisovaná celá historie, něco jak máte v Biblii Mojžíše, jak prostě stěhoval národy a tak dále, tak tady máte ty jednotlivé kmeny, jak se jmenovali, jak se vyvíjeli, jak se stěhovali, kam přešli a tak dále. A kromě jiného se tam uvádí obrovské množství božstev, což je jedna z věcí, kterou zase církev zatrhla, máte jenom jednoho a nic víc, ale pokud znáte trošku řecký dějiny, že jo, tak ty měli bohyně, božstva, ale hlavně tam byly bohyně ženy, jo, pozor. A bylo jich hodně, a byly tam samozřejmě víry, rusáky a tak dále, to jsou všechno věci, které souvisí s českýma dějinama. A v podstatě církev nepřipouští, že nějaká bohyně, jako žena by mohla, protože církev samozřejmě se stará o to, aby ta žena byla postavená na vedlejší kolej. Jo, čili to už je špína. Co se týče církve, můj názor osobní je ten, že je to satanistická organizace, která si přisvojila právo zastupovat Boha, který ho každý normální člověk cítí tady. Jsme součástí Boha a nikdo nemá oprávnění zprostředkovávat kontakt s ním, když je tady. Chápete to? Možná, kdo je tady věřící, tak teďka koulí očima. Je mi to líto, ale já to takto cítím. Co říkáte vy? Vyjádřete se, cítíte to taky tak? Ono je zajímavé to, že ten, kdo je věřící, tak on opravdu bezmezně věří. Ale ty lidi by se měli taky přesvědčovat a hledat sami informace. Někteří lidi chodí do kostela, ti, kteří se bojí pekla. A ti, co si peklem prošli. Jo, čili je tady spousta zajímavého materiálu, já vám to říkám, protože já už jsem ve stáru, mám sice hodně materiálu, ale hlavička, protože jsem programátor byl a celý život jsem prostě točil na plný obrátky, tak ona už prostě tam nemá volný chlívky a já vždycky musím pracně něco vytěsnit a jako zatím získávám jako poměrně přehled z různých, spojuju to. A vlastně tvořím z toho takový ucelený objekt, protože když si na těch ruských nebo i na stránkách slovenských najdete nějaké povídání, tak jsou tam jenom dílčí informace. A když to sečtete z více zdrojů a pospojíte si to, a když to pochopím i já, tak to má jednu obrovskou výhodu, že když to potom přepracuju, tak mě tady ukecali právě po poslední školení, abych do tohoto časopisu Kvalitní život napsal nějaké články a tady třeba v tom prvním je zrovna takhle krásně přikázání slovanských bohů, jsou tady jednotlivý božstva popsaný, jaký mají zvyky, je to takhle jako dvoustránkový. Pak tady je samozřejmě zajímavý energetický systém, to je tady to, o kterém budeme mluvit, je tady někde vzadu, ale já vám to tam potom překlapu. Nicméně můžete si to prohlídnout. A ten, co je s tím kalendářem, ten já si tady takzvaně kladu v dar, což je vlastně tohleto koleso. Dneska bych vám něco řekl a já si vezmu nápovědu, co si jsem napsal do těch rolí, protože jsem to sice spisoval, ale abych vám to vysypal z rukávů, to prostě neumím. Dělám to proto, že jsou takzvaně mladší, perspektivní, který se to schopný do té hlavy věc nedostat, když se tím začnou zabývat. Tak bych byl rád, kdyby se jednou tady vytvořil takový spolek, který to chtějí jako já, a vlastně společnýma silama se můžeme lépe dobrat toho, jak to opravdu bylo, a začít to tak trošku napodobovat, protože celý princip je, že oni spolupracovali s přírodou a od té přírody to všechno vychází. Včetně těch symbolů, kterých tady mám stovky, jo, svastik různých. A můžu vám tady potom ukázat samozřejmě ty obrázkách. Tady je krásný desatero slovanů. Já jsem si nikde použil. To je důležitý, aby si to nevymýšlel. To je to desatero, který bych měl jako správnej slovan znát, ale já vám to přečtu. Jo. První je předky své cti, rodnou zem chraň, matku přírodu miluj, rodnou víru nezradíš,
rodičům pomáhej, starší respektuj, mladší připrav na cestu, od moudrých se stále uč, v poctivé práci nebuď líní a rod svůj prodlužuj. Když to vezmete, to je něco tak čistého, přírodního, to vám není cizí. Vemte si desatero božích přikázání. Tam už to trošku skřípe a málo kdo ho plní. Jo, tohle jsou všechno věci, které jsou reální a předkové naši hodně ctili vlastně ty naše předky a hodně jim záleželo na to, aby jsme nesprznili krev. Proto třeba, až vám tady budu ukazovat na těchto košulkách, když potom je nějaká, nedali se tam výšivky. Ty výšivky, kromě toho, že mají ochranné vlastnosti, tak oni fungují jako takový klíč, kterým ta dotyčná, když se jakoby začali kamarádit spolu, tak si to tam prohlídla a řekla, ta není odstojí, to z toho, tak můžeme dohromady jít, aby nedošlo, oni už tenkrát viděli, že ta čistota krve záleží na tom, aby se nekřižili bratr, sestra a tak dále, ty příbuzenské vztahy, to si jako hlídali a hlavně tam bylo velký ty pozor na cizince, jako oni jim říkali cizojazyčníky a prostě udržujte si tu čistotu, ty rasy, protože v tom je ta síla. A my už to dneska, když to vidíte, jak je to promíchaný, tak je to poměrně složitý. Tak jdeme dál. Tady je ukázka několika knih. Já vám tady ještě ukážu docela zajímavou knihu, kterou jsem dostal k Vánocům od Céry v salátovém vydání. Protože to bylo z nějaký tiskárny, ještě napůl nedolepený, neořezaný, jo, a bylo to poměrně dost otrhaný. A protože jsem zjistil, že ten autor, který to píše v roce 1906, vůbec není v databázi českých autorů, tak mě došlo, že bude asi zakázaný. Když jsem začal tu knihu číst, tak jsem zjistil proč, protože první, co tam je o církvi, už tenkrát říká to samý, co já. Takže je jasný, že se dostal na listinu nepohodlných. A v podstatě ty zvyky, které on tam popisoval, jsou velice zajímavé. Totiž tam, co se týče těch zvyků, je jedna zajímavá věc, ještě jedna knížka od Cíbrta, kterou jsem bohužel sehnal jenom v MP3 jakoby čtenou hlasově, takže se to dá poslechnout, ale ta kniha je dokladem starých pohanských rituálů, protože církev sice tvrdila, že jsme žádný nic nedělali, že jsme prostě byli jenom v přírodě a byli jsme hloupí, ale je tam sáhodlouhý seznam, který rituál, kolik za něj je flastr, useknutí ruky, oběšení, napíchnutí na kůl a tak dále, prostě šílené věci. Takže tam z toho se dá vyčíst, jaký ty rituály byly. Tam církev trošku udělala chybu, že vlastně udělala seznam toho, za co se má trestat, jo? Čímž doložila nechtíc, co se vlastně dělalo. Takže takovýhle makličkama se dá dopátrat toho, co ty naši dělali. Já jsem si tady použil speciální ubrousky na založení, chtěl jsem vám něco ukázat, co v té knize je, nebo třeba něco trošku načíst. Tady to je krásná ukázka, runové písmo. Spousta lidí se zabývá runovým písmem a v této knize se možná třetinou té knihy vysvětluje, jak ty runy luštit a zároveň je ale porovnává s runama, které byly v Řecku. A když se na tu tabulku podíváte, je tam úžasná souvislost. Já jsem vám tady některým včera ukazoval takovou tabulku, kterou jsem získal před třema dněma. A tam jsou takové obrázky jakoby z přírody nebo z nějakého pohybu nebo z nějakého tvaru. A vedle toho je písmo namalované, které odpovídá tomu, co to má vyjádřit. Na tom písmu je totiž zajímavý, tady k tomu potom dojdem, že to písmo mělo takzvaný obrazový význam. Víte, co to je? Čína. Jejich znaky mají obrazový význam. Namalují jedny hrábě a říká to moc věcí najednou. Jo? K tomu tady dojdeme, na to tady zkusím odklikat. Podívejte se, tohle je v podstatě základní tabulka, takzvané bukvice. A v podstatě ta bukvice, kromě toho, že je to znak, tak vlastně to má jakoby třeba nějakou slabiku, kterou se to určuje. Když se k tomu dá tečka, tak to má i číselný význam. A hlavně,
ta tabulka, kterou se tady potom podíváme bokem, takhle třeba vypadalo to písmo na kameních. Můžete to někdy vidět na starých kostelích, který se postavili na pohanských místech, protože na tom kamenu byl nápis a oni na tom začali stavět. Tohle se objevilo, jestli jste někdo jezdil na Rujánu do NDR k moři, kde takový ten poloostrůvek, tak tam byl vlastně poslední svantový tu chrám, kde uctívali ty božstva a ty božstva byly v podstatě dřevěný sochy, velký sochy a ty byly většinou v nějakých dubových a lipových hájích, což byly starý český posvátný stromy. A všimněte si, že církev jako první, co dělala, likvidovala tyhle ty stromy, řezala, likvidovala ty háje, aby se tam ty Slovani nemohli scházet. Likvidovala jejich svátky tak, že v podstatě se jí to nepodařilo. Takže třeba i Velikonoce, které byly před týdnem, byly svátek vyloženě slovanské, bylo to vítání jara, a mělo to symboliku, jakože zima odchází a děvčata, aby neuschly, tak prostě vznikly ty pomlásky. A tohle to je starší než celá historie církve, což je velice zajímavé. Přijdeme kousek dál. Tohle je krásná tabulka. Vidíte, že ta tabulka je docela i magická, protože má přesně 7x7 písmen, čili přesně 49, ta původní. Co je zajímavé, to, co tady vidíte žlutě, to jsou vlastně slova, který mají význam. Takže se to dá číst vodorovně, šikmo, tady takhle do čtverce, vždycky to má nějaký význam. Kdybyste to chtěli vymyslet, tak to se nedá. To je prostě tisíciletý vývoj úžasný. A v podstatě celý princip Cyrila a Metoděje, jakoby tvorby jejich písma, je ten, že oni nám tady ty šedý, co máte tady ty kostičky, to oni nám zebrali. A teď proč nám to zebrali? Protože kdo cítil jogu, tak znáte lásku Om. Že? Znáte její vibrace, jak to proznívá. Těch hlásek jsme měli v té naší abecedě 5 různých. Dneska už těžko dokáže někdo říct, jak to přesně znělo, nebo jak to vypadalo, ale v té regresi by se to možná dalo poslouchat. Mě to taky napadlo, že by se na to mohl podívat. To furt na to navazuju, protože to je jediná cesta, jak k tomu přijít. Mm-hmm. A oni věděli totiž, ty kněží, který samozřejmě ty knihy, který nejdřív museli naštudovat, aby proti nám mohli jít a zjistili, v čem je síla toho slovanského národa, protože ten obýval celou Evropu. A kdo vám něco říká, pojem Velká Tartárie, to jsme ve škole nikdy neslyšeli. To bylo v podstatě starý Rusko. A to Rusko v podstatě bylo stovky slovanských kmenů, které se různě stěhovali, některý byli tam, některý tam. Všechno to mělo jeden slovanský základ. Jo. Tak v podstatě to písmo věděli, že když nám ty hlásky zeberou, takže v podstatě ošidějí našeho ducha, naše vibrace. Čili jsme byli vibračně hodně vysoko. A tímhletím nám ty vibrace začaly snižovat, až nás dostali do stavu, kde jsme teď. Jo, protože když si uvědomujete, kam nás zmasírovali, a dřív to dělala církev, protože jinde se lidi nemohli sejít, a dneska je největší masážní médium televize. Když se na to podíváte, jakým způsobem oni na nás působí, a sledujete obyčejné věci nenápadné, jako že třeba se vaří v televizi ráno. Poslechněte si, když tam je ta teskona, jaká muzika je na pozadí. Co tam hraje, toho jste si možná nikdy nevšimli. Já jsem na to jednou manželku upozornil a už se na to nechce dívat, protože to je tak agresivní, nebo když je v televizi nějaká dramatická zpráva, v podstatě se nic neděje obrazově, ale co oni pod tím pouštějí, zabubnování, takový razantní a protivní, tak to jde do hloubky podvědomí. To jsou všechno věci, které nám neskutečně snižují vibrace a berou nám tu pohodu a dělají z nás tupý stádo ovcí, což se v podstatě děje, protože to, co je dneska, naši předkové nikdy nepřipustili. Když by dávno vyrazili s klackem a šli to rovná. My pořád ještě říkáme, ještě se to dá vydržet ještě chvilku. A prostě to z nás udělali poslední cíleně, že prostě nejsme schopni teďka vzít ten klacek a jít na ně. Jo. A jeden z důvodů prvních kroků je tohle z toho. Tam dojdeme k tomu potom, tady mám potom rozebranou tu abecedu, to teďka nebudeme brát, to když bude někdo jako chtít jednotlivě, tak jsou tady vlastně vypsaný jednoduchou větičkou výklad toho znaku, ale
mám ještě ruský originál, kde ke každému písmenku je celá stránka povídání, jak to vzniklo, jakou to má symboliku, jaký to má obrazový význam a teď vždycky záleží, jak ty slova spojíte. A to dobře učí Věra Ovečková z Nový Paky. Ta učí to obrazové vidění. A ona říká, když se někdo chce dostat opravdu těm slovanům, k těm kořenům, tak musí pochopit tu bukvici a pak najednou se odevřou cesty, jako když to je magický rituál, a v podstatě začnete to vidět všechno. Tak, tady proskáčeme ty písmenka, těch je moc, to je takový nezajímavý. A teď tady máme ten koladův dár, ten bychom si asi nechali až na konec. Tady máme ty jednotlivý... Tady máme jednotlivý bohy, to vám takhle prolítnu, Moréna, třeba Vesna, to znáte. Svárok, Svarožič, Živa, Bělobok, Černobok, Rusálka, Kostěj. Ale co je tady zajímavý, ten slovanský energetický systém. To je taky tady popsaný v celém jednom časopise na dvou stránkách. Já jsem o tom, kdo tady byl posledně, tak já už jsem o tom hovořil, ale nicméně vám potřebuji říct to ještě jednou. Protože všimněte si, že v józe a z Indie přebíráme takzvaný sedmičakrový systém jako základní osa. V těch starých vědách je popsaný devítičakrový slovanský systém, čili je to v podstatě téměř totéž, akorát, že tady na ramenou jsou další dvě důležité čakry, které nám úmyslně zatajili, protože oni, když se aktivují a kdo masíruje a cítí, vnímá, tak v podstatě pomáhají tomu napojení s univerzem. Je zajímavý, že i v Indii, protože tam to vědění přešli, se používají oba systémy. Jo, někde v těch klášterech mají sedmičakrový systém, ten pochází spíš z Číny a z Japonska. A nějaká část má opravdu i ten devítičakrový systém, což je důvod k tomu, že když se někdo růst, tak by to měl vědět, že je sice spousta vedlejších čaker, ale tyhle dvě proslovaní jsou stěžejní. A všimněte si ještě, já vám to dám takhle výš, abyste to někdy viděli, jak se točí energie. Jo? Oni nejdou tak, jak říká Japonsko, myslím, že Pidala, nebo jak jedna nahoru a druhá jde dolů. Jo? Čili jede se po páteří takhle nahoru a dolů, ale slovanský to jede takhle po osmičkách. A všimněte si, že v oblasti srdce se to kříží, jde to do té levý, pak tady na druhou stranu, zase se to tady kříží a pak teprve se to jde zase jako osmičkou nahoru. Čili to, co my tady ukazujeme jako já, tam se ty energie třikrát nebo čtyřikrát křížej. Čili tam je ta síla, my říkáme, když ukazuje na sebe já tady, to má význam s tím, že se tam tyhle ty energie šířej. A i ze starých pohanských zvuků se ty babky takhle furt křižovaly, ale to není jako kříž křesťanský, ale oni si jeli po těch čakrách. Jo. Jakoby, je to můj výklad, ale z tohohle obrázku je to celkem pochopitelný. Jo. Takže to jsou věci, které možná v tom myšlení bude potřeba trošičku opravit, pokud budete chtít, pokud se trváte na těch svých starých, co vás naučili, v pořádku, ale tohle je můj názor. A tady je důkaz toho, tohle je z Indie, devět čaker, mají svoje názvy, nebudu vám je číst, to není zajímavý. Tak, a tohleto, já mám tady na brašnice, to jste viděli, víte, co to je? Přesně jak je to nadepsaný, tok energie v čakrách. No, všechny svastiky vidíte jako takový kříž, jenže to je blbost. Ten Hitler to zneužil, protože samozřejmě, když to proti nám, zneužil proti nám nejsilnější symboly. Pozor, svastika není záležitost jenom slovanská, protože tu najdete na starých chrámech po celém světě. Jo? Já vám pak ukážu, proč tak vznikla, ale tady je totiž, proč to je zdvojený. Jogini a tak dále ukazují, když pracují s čakrou, takže to je prostě točivý pole a je to trichtýř, který je odevřený podle toho, jak ta čakra je aktivovaná nebo jak pracuje. Ale tady ten slovanský systém starý ukazuje, že jdou dva víry proti sobě. Jeden vnitřní a jeden vnější.
jeden nasává a druhý pouští ven. Protože samozřejmě přes tu čakru my přijímáme energie, ale taky vysíláme. Jo, a aby to bylo možné, tak musí být ty víry dva, které jeden se točí tak a druhý opačně a jeden jde dovnitř, vtahuje a druhý jde ven. To je totiž taky důležité si jakoby, trošku v tom udělat pořádek. Možná, že vám pak spousta věcí bude fungovat jinak a lépe. Jo? Zase je to můj pocit. Jako. Tak, a tady takový krásný obrázek, to je taková ruská se z ruských stránek, tam vysvětluje, proč ženy nosily sukně. To je totiž tak, že ty ženy, aby prostě byly schopny rodit děti, aby měly silný to břicho, tak proto byly široký sukně rozevřený až k zemi, protože v podstatě od toho břicha dolů jim proudí takhle energie v tvaru té sukně a v podstatě tam se ta energie jakoby chrání pod tou sukní a vlastně neuniká a posiluje. Jo? A je to spojení se zemi, jo? Čili má to vliv na plodnost a další věci. Co samozřejmě se stalo? Móda, holky dostají kalhoty, myslím, že jsem tam dneska viděl akorát jednu sukni. Ještě k tomu krátký, tam to nefunguje tolik, ale je to lepší. Protože vemte si, co se stalo, my si to vůbec neuvědomujeme. Tím, že ty ženský začaly nosit kalhoty, tak chlapi jdou do hajzlu. Protože ty ženský je přestávají potřebovat. Stávají se dílem chlapama, spousta ženských má problémy, že jim chybí ženskost. A ty chlapi jsou v pytli, ztrácejí potenci. A co s tím teď? To všechno má souvislosti. Vemte si taková drobnost, že řeknete červená barva, ta je pro ženský. A vy si možná ještě ale vzpomínáte, když jsme chodili do školy, tak chlapi měli černý trýrky s bylýma napasama a holky měly modrý kalhotky. Proč se to dětem dneska dává obráceně? A teď se nad tím zamyslete, že to někdo možná udělal cíleně, protože tím degeneruje ženskost, mužskost. Rahoj mi to asi potvrdí, protože ten o tom ví jako hodně stělky, já to říkám z toho svého úhlu, že v podstatě to je jedna z částí, která tohleto zprznila, proto jsme dneska v takovém stavu, že ty chlapi ztrácejí funkci toho velitele rodiny, který má prostě respekt, který to řídí, protože v mnoha rodinách to řídí ženská a ten chlap je tam takový malinký a je to v pytli. A po takovýmhle chlapoj se chce, aby byl potentní a dělal děti a udělal, já nevím, co to všechno spolu souvisí. Katolický kněží nosí sukně, že jo? Černý. Protože oni ty knížky mají. A my to teprve musíme prasně zjišťovat. Proto vemte si, to jsou drobné úpravy, jako třeba hudební stupnice. Dneska je základní tón A 440 Hz. Původně byla 432. Je to jenom 8 Hz rozdíl, nemuzikant nemá šanci poznat, že to je kousek vedle. Ale víte, co to je rezonance? To je prostě přesně to, že když vidíte na takovým tom plechu, jak s tím písečkem se dá, že přesně, když to přijde do rezonance, tak tam najednou se udělá přesně čistý obrazec. Jakmile tou frekvenci trošku uhnete, tak se vám ty strany začínají rozlejzat, rozplyznout, čili jsou nečitelný. A rezonance říká, že když je dlouhá energie takhle, tak když to přijde do rezonance, tak to má nějakou šipku, ale pak to jde zase průce dolů a je to zase takhle. Takže když to dostanete do rezonance, tak tam je ta energie nejvyšší. A tím, že nám tu stupnici šoupli, nevěda někteří, že to má vliv i tento, že v podstatě si vemte, my jsme 75% voda. Voda je paměťový médium, to se ví. A říká se, kde se všechno ta paměť a všechny ty věci uchovávají, jsou ve vodě, v těch buňkách. Vemte spinování vody, ta voda si to pamatuje, ty buňky to naučíte. Jo. Dokonce se zjistilo, že když se pouští hudba skleničce vody a nechá se zmrznout, tak je jiný led nebo ty krystalky, když se hraje Bach a jiný, když je disco a jiný, když tam dáte nějakou disharmonii, to je prostě roztrhaný ty květy a to všechno jsou tak úžasné věci, které je potřeba propojit s tím věděním našich předků, protože oni tenkrát věděli a proto i ta jejich harmonie, to muselo rezonovat, vibrovat s přírodou a proto to mělo sílu a myslím si, že ty lidi nebyli tak nemocní a tenhle ten kalendář dokazuje, že v podstatě
jeden ten cyklus životní, který oni počítali, byl 144 let. Což byl tenkrát, v té hodně dávné době, průměrný věk člověka. A ještě dneska říká, že to tělo je schopné dneska 120-130 let za předpokladu, že se bude vyhýbat supermarketu a dát být někde v džungli a vaštit kořínky a tak dále. Jo. Čili to bylo k té sukince a tak dále. Podíváme se, co říká někdo, jak jsem to včera ukazoval. Někdo řekne zase nějakový kříž. Můžeme to nazvat svastika, ale vemte si, je to obloha, na kterou oni koukali takhle večer, když jsme byli na posteli, protože neměli by strop většinou, bylo teplo, tak to šlo. A oni zakreslili vůči severce polohu velkého vozu na jaře, na podzim, v létě, v zimě. A máte obrazec, který je základem svastiky, z který všechno vychází. Takže oni si to nevymysleli, nenašli pavouka, který má takhle zahnutý nohy. Oni to viděli nad sebou a dokázali to zaznamenávat. A když to vlastně vzali v tom ročním cyklu, tak z toho vznikla svastika. A návazně na to spousty různých symbolů. To je zajímavý, co? To jsem našel nedávno a to mě odevřelo oči, protože jsem furt říkal, kde ta svastika všude to je, jak na to mohli přijít, kde to v přírodě jako skopírovali. No, je to tady. Tak, jdeme dál. Tohle je taková tabulka různých druhů svastik. Já tam mám potom ještě druhou prezentaci, by to někoho zajímalo. Jednotlivý svastiky, co znamenají, protože je tam spousta svastik, který mají ochranné funkce, jsou tam ochranné funkce pro ty tzv. Žarece, neboli jejich kdysi šamany slovanský. Všimněte si, že když pozorujete šamanské techniky na celém světě, to je jedno kdekoliv, tak zjistíte, že ty praktiky jsou si velice podobné. Přestože se ty lidi možná neviděli, anebo kdysi v dávnu se viděli a pak jak se rozlezli a každý si to tam začal přizpůsobit k tomu, ale ty základy a postupy jsou stejný. Co je zajímavé, že když chtějí šamani v pralese něco udělat, léčit lidi a tak dále, oni k tomu potřebují to místo, být zasvěcený od svých rodičů nebo od nějakých vyšších šamanů a potřebují se zhulit. A pak vám vytahují, já nevím co. A teď si vemte, my nemáme ani ten prales, ani nás žádný šaman neškolil, a spousta lidí ty schopnosti má, aniž by se zvolili. Chápete tu sílu těch slovanů? Je zajímavý, že ta ezoterika se jako extrémně, si myslím, rozšířila hlavně v Čechách, protože ve okolních státech z takovýhle uskupení, jako jsme my, nejsou. Nebo jsem o nich neslyšel, jo, to spíš. Ale je to zajímavé, že prostě spousta lidí si dokáže tyhle schopnosti a samozřejmě ty naši předci, protože v té přírodě žili, pozorovali to, tak to nepotřebovali tak často a když to potřebovali, tak tam byl opravdu vorec, který nastoupil. Míst naše slavné čarodějnice, pokud o nich víte málo, stačí shlídnout film Kladivo na čarodějnice a tam si můžete jakoby srovnat ty čarodějnice, které se snažili, a udělali čarodějnice i z těch, kteří se nechtěli snažit a tak dále. Takže tam je doklad toho, jak ta církev působila na ty, co věděli a něco uměli, znali přírodu. Oni to prostě od počátku potlačovali, likvidovali a tak dále. Takže co se teď podíváme. Tady mám takové ukázky právě těch slovanských výšívek a vzorů. Zase, kdyby to nějakou ženu zajímalo, mě to chtělo třeba někdo výšit, jak se to dělá, jak se to vyšívá. V podstatě hodně vzorů zase je s přírodou, jsou tam zvířata, ale hlavně hodně svastiky. A právě podle té tabulky těch významů se dělaly ochranné symboly, protože bylo spousta ochranných symbolů, třeba pro ženu, která chtěla otěhotnět, pak byl ochranný symbol pro ženu, která chtěla, aby to dítě se dobře vyvíjelo, pak byl ochranný symbol, aby se to dobře narodilo, a pak byl třeba ochranný symbol na baráku, který měl ještě bůžka, který se jmenoval domovník, a ten se staral o pohodu v tom bytě, aby to všechno
pěkně probíhalo, aby to bylo v ažuru, jo. A oni na všechno měli dokonce i proti ohni, pak měli nad vchodem ochrany, že když prostě šel někdo do baráku s tím zlým úmyslem, že ho to tam mělo seknout. Jo, takže v podstatě oni těch symbolů hodně využívali a dokonce ty symboly třeba vyrejvali i na rejče, na různý nástroje, které používali v zemědělství, aby nepoškodili úrodu a aby se dařilo a tak dále. Samozřejmě zaklínali a přinášeli obětní dary, aby se urodilo. A je fakt, že v podstatě ty oslavy, které dneska máme jako křesťanské svátky, tak oni byli jako rituální většinou na přelomu jara, léta, že jo, sunou vraty, konec roku a tak dále. To všechno oni slavili a vždycky byli v přírodě mezi dřevěnýma bohama a obecně oni nedělali krvavé rituály, jako které dělají dneska některé skupiny, že dokonce oběti lidské přinášejí a tak dále. Jo, to bylo na tom to úžasné a v podstatě není k tomu co říct, tady jsou ještě další výšivky, další vzory. Tady je totiž jedna zajímavá věc, co se mně líbí, to jsem chtěl, aby vlčák náš řezbář, no. Dělal takovýhle váleček, protože to je váleček, který dělá ty různé svastiky a ty slovanské symboly ochranný. A vy vlastně uděláte těsto, takhle to válečkem přijedete a máte krásné sušenky se slovanské pamzorama. Tady máte ještě takový razítka různý, jako vy vidíte těch... To je úžasné. Takže to je tak všechno. Já teďka nějakou diskuzi, jestli si chcete ještě o něčem povídat, protože abych vám tady rozdílil symboly, nebo tím kalendářem vás asi zatěžovat nebudu. Jenom bych vám řekl jednu úžasnou věc, která se každému strašně líbí. Všimněte si tady, že ten týden má 9 dní. A na tom je totiž nejkrásnější to, když se podíváte na ty červené dny, tak to jsou dny volna. A já vám řeknu, jak to fungovalo. V pondělí se vždycky sešli a říkali, co budeme dělat. A celý den o tom diskutovali a říkali, dobrý. Úterý teda se stali a řekli, no, jak to budeme dělat. A zase se celý den radili. Ale to byla totiž tak strašná dřina, že potom ten třetí den si museli udělat volna, odpočinout si, aby potom následující tři dny, mohli pracovat. A teď, samozřejmě po té práci, nezbylo než zase půst a volno, a odpočali. A teď si představte, že ten předposlední den, to byl osmý den, jako sobota jejich, oni uklízeli teprve to nářadí po té práci. To nechali prostě ležet, jak to bylo. Uklízelo se to, celou sobotu se uklízelo. A v neděli se přijímali návštěvy, byla pohodička, bylo jugo. Dovedete si představit, že tenkrát někdo trošil stresem nebo nějaký jako přepracení. Dělalo se, co bylo potřeba. Všichni byli spokojení, protože se na tom dohodli. Vymysleli si, jak to udělají. Nikdo jim do toho nekecal. Protože to se skupení slovanský byl v podstatě kmen, který si volil knížete. A ten kníže, protože byl z nich nejlepší, tak vždycky rozhodoval, ten dělal soudce a všechno, ale soudce. Tam v podstatě si nikdo nedovolil v tom kmenu v rámci výchovy někam uhnout, protože to bylo nepřirozené a neměl důvod. Tenkrát nebyly peníze, nikdo nehromadil, nikdo nikomu nic nezáviděl, to vymyslela církev. Jo, aby se dalo hromadit, kdo měl větší hromad, už byl někdo a už se mohl naparovat. A to je vlastně přesně to, co dneska dělají znáři, chtějí konzumní společnost a je prostě pol spodina, která nemá prachy a tadyhle ty je mají tak dále. Chápete to, jo? To prostě byl pohodový život, protože si neměli co závidět. Úžasný na těch kmenech bylo, já už jsem to nějaký včera povídal, že oni v podstatě děti, když už začali chodit a začali komunikovat, tak oni měli hry ve stylu, který určovali, kam to dítě tíhne, co ho baví, jako, co ho zajímá. Jo, prostě někoho zajímaly kytičky, uděláme z toho zahradníka, když se budeš pěstovat úrody, ty se mi baví zvířátka, budeš tamhle pást kozy a krávy a ten se furt s někým mlátil, ty budeš válečník. Jako. A měli to krásně rozdělení a od těch dvou let ty děcka směřovali
v to, co, byli, co, co bude dobrý, jako, jo? Protože ty hry to ukázali. Vemte si, co se děje dneska. Dneska ty děti mají tak neskutečné schopnosti, mají takovýhle široký záběr, co oni všechno umějí. Přijdou do školky, šup, tady jim dali takovýhle mantinel, pš, a kdo vystrčí rypák, tak před něj dostane. A takhle vás ve škole až, až po vysokou vás jenom tam, kam oni potřebujou, a ne, že by někdo řekl, co tebe zajímá, tak to budeme rozvíjet a jdeme a ty v tom budeš dobrý. Nikdo takhle dneska nemyslí. Prostě každý kouká udělat titul, aby se měl, začínají chybět řemeslníci, no, protože to nikdo pořádně nezaplatil, dneska už by je zaplatili, ale oni nejsou, takže bude chvilku trvat, než se vychovají noví. A v podstatě se si sami zazděli, ale my to neolivně, bohužel to řídí. No, jestli můžu, tak to já ten mám radost, protože jsem to takhle dělala se svýma dětma, našla jsem, co je baví. Říkala jsem, to rozvíjejte. Znamená, že to srdíčku, to cítění je po těch předcích. My to tam přirozeně máme, akorát, že to nechceme slyšet. Akorát třeba můj brácha mi říkal, že jsem blázen, jo? Že říká, ten to je inženýr, že jo? No, tak to je ono. Já říkám, najdi, co tě baví, rozvíj to. A on říká, ne, najdi zalíbení ve své práci. To je ta přirozenost, kterou si spousta lidí neuvědomuje, a přitom je to strašně jednoduchý, stačí se zamyslet, vždyť je to logický. Na to nepotřebujeme, aby nám to někdo říkal, ale to jsou všechno věci, které vychází z těch kořenů, a my v tom svojem DNA, prostě ty zbytky po té linii těch předků máme, akorát, že to tam je prostě porušený, a já hledám prostě způsoby, techniky, jak to propojení obnovit tak, aby co ty třeba cítíš, tak aby to bylo automaticky pro každýho. Pak se nemůže stát, že by byly takový hovada ve vládě, jak tam jsou. A možná bychom tu vládu ani nepotřebovali, protože vždycky tady v takovýhle skupině jsme tady to tak... Milan, ten to umí, je velitel. A musíme poslouchat a není problém. A když prostě to bude dělat na portak, tak nevíš co, tak to změníme. Dneska budeš u vchodu. Jo, to jsou drobnosti, nad kterými je potřeba se zamyslet, protože tohle je myšlení těch starých Slovanů. Já to tak jako srdečně cítím, přestože to nemůžu dokázat, protože až tam budeme, tak já mám to naštovit. Jestli se to podaří, jestli to tam někde vyšťouráme, tak vám budu povídat. Podíváš se na to, co tě baví, co máš rád. Přesně tak. Já teďka cítím, že mě to baví, protože objevuju něco, co nám celý život skrývali, a bohužel už ve věku, kdy si to nepamatuju, jo? Tak já musím používat spousta pomůcek, abych vám to mohl sdělit. Jo, ale protože to mám tak nějak jako pospojovaný, tak furt se mě daří vám to nějak vyjevit, abyste to pochopili, a vy přesto srdíčko cítíte, že to tak nějak má být, jo. Už vás nebudu trápit a můžeme si teďka klidně jako posledně budeme jako přednášku. Když vás bude něco zajímat, můžeme si stopnout k tomu kalendáři a vám řeknu, co znamená, který ten. Musím si to přečíst, taky něco si pamatuju z hlavy. Takže si o tom můžeme popovídat, je to tam zajímavý. Dokonce je zajímavý v tom, že oni měli, jak my máme sekundu a milisekundu jako poměrně nejmenší hodnotu, tak oni měli mik, sik, ale ten mik je jedna 70 tisíci na jakoby naší sekundy a tak dále. Strašně malý jednotky, jak oni tenkrát věděli, že takovýhle malý časový úsek se dá měřit. Jo, čili no to je fakt spousta věcí, který dokazuje, že to moudro a daleko vyšší, ještě my se považujeme, jako že jsme asi nejvyvinutější, co kdy na světě bylo, ale já věřím tomu, že bylo tady několik vyspělejších a vyspělejších, chytřejších. A zase tam prostě bylo pár jedinců, který to zneužili. Takže prakticky nám tady hodinu sděluješ, že my tady jako lidstvo úspěšně degenerujeme. No, podařilo se nám to. Ale ne naší vinou, protože když se nad tím zamyslíme, tak je to opravdu s určitou skupinou lidí, která ovládá celý svět. To jsou obecně asi většinou židovští bankéři a tak dále, který prostě přes prachy se to dá všechno točit. No. A to jako si každý uvědomí, že tady není zájem, aby ty lidi procitli v tom smyslu, o kterém já tady povídám. Oni z nás potřebují mít stádo tupejch ovcí, aby nás mohli ovládat. Celý princip církve a všeho je vyvolávání strachu a kdo se bojí, je ovladatelný. Se musíme přestat bát, začít přemýšlet sami o sobě, a pak nás těžko někdo zlomí.
tím bych to chtěl ukončit. No, no, Františku, já si myslím, že asi jsou prostě dvě skupiny, které odjakživa od vlivu křesťanství i toho půlměsíce soupeří o moc, jako vůbec takovou o nadvládu na zemi. A k tomu se používají prostě hod nejrůznější prostředky, jak to vládá. A hlavně ty techniky jsou nenápadné a dřív, když to dělala církev zkazatelný jako ty, tak dneska sledujeme filmy v televizi, ve odpoledním čase, kdy přijdou děti ze školy a když se podíváte na kriminálku Miami, jak tam kuchají lidi a to, dělají z těch dětí tupý zvířata, podívejte se na kreslený filmy, se několikrát zabijí, rozplácnou, zvedne se dál a ty děcka absolutně nemají pojem o ceně života, o tom, co je příroda, protože koukají na takovýhle ptákoviny. Já si myslím, že ono, dopadneme fakt asi bledě, jo? Protože co se týká toho půlměsíce, vem si, že Slovani nebyli si myslím až tak zoufale útoční. Oni to ovládli vlastně ty země slovanské nenápadně, svým osidlováním, svým rozmnožováním a v podstatě vytlačili ty další kmeny pejč dál, že jo, bez nějakého násilí. A všechny tyhle ty věci řekne, tady nebyli Češi, tady byli Keleti. Což ten islám nenápadně tu Evropu. Hele, to je totiž oni řekli, no tak když neposlouchají tohle a my je budeme tlačit nějaký Rusům a oni nechtějí, protože někteří podvědomě cítili přeci jenom nás osmoudili a jsou nám blíž než Američani. A když někdo řekne, že Rusové jsou agresivní, tak já mu ukážu mapku rozsídlení vojsk NATO a vidíte, že celý Rusko je obšancovaný různýma základnama. Viděli jste nějaký ruský základny na mexických hranicích třeba? To jsou všechno věci, které si protiřečí a zdravý člověk si to v hlavě porovná, jako dělají z nás opravdu hluponě. A mrzí mě, že to dělá i česká televize, která by měla hájit naši pravdu a nás. A i když je to blbý, tak by měla říkat pravdu. Ale záměrný zkreslování nebo polopravdí je podle mého natolik závažný čin, že ty lidi by se za to měli veřejně popravovat. Aby se to nedělo, protože tím nás degenerujou. A vemte si, že značná část toho národa jsou poměrně hloupí lidi, kterým to zežerou až s navijákem a budou to hájit. Protože si nejsou schopní zašáhnout do svého svědomí a uvědomit si, jak to opravdu má být. Jo, to je ta hrůza. Tam mám zase příhodu, že učitel aikida tak jel do Japonska, tam taky jako procvičovat, tak tohle, no. Byl nějaký rodině a oni se potom ti známi ptali, jako odkud je, a on říká, Česká, a oni si ho začali fotit. No, potom mu vysvětlili, no to je ten národ, co už vymírá. Co? Že to je národ, co vymírá, proto si ho fotili. Říká se to, ale vemte si, oni věděli, že síla Slovanů je v jednotě. Přestože to byly tisíce různých kmenů a s různýma názvama, tak drželi pospolu a měli si v tom pradávnu jako hodně společný jazyk. Jako, jak se to trošku upravilo. Němčina ta šla od toho úplně pryč, že jo. Ale oni prostě rozdělili na co nejmenší celky a poslední rána byla, že nás rozdělili ze Slovákama. Nikdo z obyčejných lidí nikdo nechtěl. To byl zase politický tah, aby jsme zase byli ještě menší. A budeme úplně nejmenší a pak... Jak jste říkal s tou vodou, tak to jsme dělali s vnukem. Do prťáku jsme dali vodu různou a on zbořil mikroskop a do každého prťáku jsme buď to zpívali, modlitbu, řvali, hulákali, nadávali. Každý měl jiný, ta kapka v tom, jiný bubrasky. Přesně tak. Ta buňka je v podstatě, buňka vody je paměťový médium. To je prokazatelný kameny, zase třeba když vezmeme, že jo, tak to je v podstatě jakoby akumulátor energie. V podstatě každý ten akumulátor, ale zase tu energii vydává s různou frekvencí podle toho, jaký kámen to je. Proto to má léčivý účinky, že to vlastně pomáhá ty vibrace nastolit do toho normálního stavu. Tam všema těmahle věcma vlastně ty vibrace, které by měly být v souladu, rozhazují a spousta lidí prostě má čakry nevyrovnaný a to všechno souvisí s těma strachama, bolestma a tak dále. Je krásná kniha, Japonec s profesorem na fotografoval ty krystaly vody, a který hovořil František o tom, když pustí Bacha nebo Mozarta, nebo naopak pop, nebo jazz, nebo Metallica, jak ty krystaly se mění, že jo, při té strašné, nebo té expresivní nějaké hudbě,
úplně se to smršťují při tom Mozartovi rozkvětou do nádherných růžic. Nádherně to nakočili, to tak já jsem... Protože tam je ta voda. Ty buňky to slyšejí, proto vám lahodí nějaká hudba. A všimněte si, že podle vašeho rozpoložení to není pořád stejná hudba. Je fakt, že jsou, který jsou schopni poslouchat, mladý těm je to jedno, protože ty potřebují rytmitku, ty potřebují hudba do toho. Ale já si prostě někdy rád poslechnu Bacha, někdy potřebuji nějaký disco a někdy prostě něco jen takhle jako si plavat. A to, co ve mně jako zrovna teďka vybruje, to si tam dávám a v té muzice to je. Muzika je jeden z nejlepších léků a proto, když je dobrá muzikoterapie, je to obrovská síla. Že jo? Ale zase jsem si všiml, že ne všechny muzikoterapie všem jakoby souzní, protože ta muzikoterapie je vedena tím, kdo ji řídí. On má teďka ten pocit, tak to tak dává, ale jsou lidi, kteří buď jim to nesedí, anebo se přizpůsobí. Jo, ale ne všichni lidi prostě znějí teďka na to, že budeme všichni mlátit do bubnu a tak dále. Jo, prostě každý potřebuje v danou chvíli přesně to, co on sám cítí. A my se musíme naučit poslouchat sami sebe. No úplně vidím ty slovenský děvčata, no. Tancují v těch jubkách pod Slovanskou Lipkou, tancují a zpívají. Ono je to nejlepší propojení s vesmírem. Mám tady dokonce počítači z roku 1936, jak tam tancují takhle mezi kopcem a takový tý kolochorce, tomu říká. To jsou prostě kruhy, jeden jde tak, jeden v podstatě zase to souvisí s těma čakrama, jak jdou to, takže oni vlastně tím, že tancují tohle, tak se nabíjejí. V podstatě derviši, tančící derviši se nabíjejí tím, že vlastně vůči se točejí a vytvářejí energie. Jo, to jsou všechno věci, když se to pospojuje, tak to má všechno obrovskou sílu. Jak ženy ani oblíkání, ženy nikdy nenapadlo, aby si sukni oblíkali jako přes nohy, jako ze spoda. Vždycky museli jít sukně přes hlavu. Protože tu energii, jakmile to udělá tohle, tak to vlastně si to přetáhne přes hlavu a všechno. To jsou, tam je spousta věcí, které dneska jim odpovídáme. To jsem ještě nenarazil na sexuální praktiky Slovanů a tak dále, ale jedna taková perlička. Je to taková perlička, že když si mládenec našel děvče a ona byla ještě pana, tak řekne tebe, já nechci, když tě nikdo nesprznil, tak stojí. Dokonce velikonoce byly takový svátky, že to bylo v podstatě sabatu, že to byl takový nevázaný volný sen, každý zkoušeli, komu to vyhovuje a tak. Takže vnitřní radost mě postačí. To až církev vlastně to začala svazovat do toho, že se nesmí takhle. Všechno to krásný nám zebrali. Co chceš, ano? Že Země může být docela zajímavá energetická databanka pro někoho. Planeta Země. To rozpoložení, kterým my se teďka nacházíme tady, to si tu energii nevezmou. Takže oni mají zájem na tom, aby lidé se mezi sebou svářili a k tomu jim dopomáhají dva. Politická a církevní moc. Ti mají za úkol, aby se lidé mezi sebou svářili. Ale když si všimneme posledních 20 let tady na tomto území, Čechy, Morava, Slovensko, tak já jsem tomu vždycky říkal, tyhle, tady vznikají nějaké oázy pozitivního myšlení. Tady. A teďka ve stejné chvíli Čechy, Morava, Slovensko a viděl jsem, že jsou to malé skupinky lidí, kteří nemají vůbec nic společného ani s politikou, ani s náboženstvím, ale že jdou hluboko do sebe. A říkal jsem, tak jo, to jsou malé skupinky lidí a vždycky se tam objevuje někdo, kdo k ním mluví. A tak nějak jsem cítil a cítím to doteď, že ty skupinky se zvětšujou, začínají se propojovat a začnou se, a už se objevují lidé, kteří oslovují nejenom skupinky, ale začínají oslovovat statisíce. A samozřejmě, že to je proces, který je dlouhodobější, ale sakra se tady něco děje. Kdo jako kouká, vidí, cítí,
tak z toho může mít docela radost. Což je nejhorší stav, který se z hlediska toho, který chce tu databanku energie země vykrát, tak to je pro něho nejhorší stav, který se tady může nacházet mezi náma, radost. Jo? Je potřeba, aby si to každý uvědomil. Aby si v sobě opravdu s láskou tu radost pěstoval. Dobrý, oficiálně bych to považoval za ukončené a kdo bude chtít, tak samozřejmě si tady můžeme o tom povídat ještě jako dále, ale ještě před obědem nějaká přednáška.